na startu Tomáš Nesvadba, zběhá Karvina Ráj. Ráj je původní obec, kde si závislá na historickém městečku Frištátu. Dnes je místní část Karvine. Dobrý. Hrnka, tady! 6 000 obyvatel, asi místní fotbalový klub Karvina. Tady je Koto. A tak pojď, Votar Hadici. Dále se na start chystá Anna Štěpánková, Dominik Štefek, Robert Drapušák. Oběhni. Oběhnout. Tak Tomáš, běž. Pojď, ještě oběhni. Běž tam. A teď pořádně. Tak, oběhni a běž. A už běž kolem. Bariéra splněna. Zaber. No a má to zvedej. Pojď. A zpátky, pojď. No do dřepu a no. Pojď. Jedna. Pojď, zaber. Dva. Tři, dva, pojď. Tři, čtyři, pojď, zaber. Časa 4 minuty. Ještě 3 metry. Tomáš dobíhá ročně s časem. Dělej, pojď, tlačitko! Tlačitko, dělej!
4 minuty 56, 53.